Zdravím 3D tiskaře. Mám na testy zapůjčenou tady tiskárnu Craftbot Plus Pro, nebo Craftbot Pro Plus. Je to tiskárna, kterou zvažuji, že budu ve spolupráci s 3Dvisorem prodávat, nabízet jako doplnění té své nabídky těch mých různých enderů o nějaký značkovější produkt, který ale přitom bude pořád dosažitelný pro spoustu hobbystů. Je to tiskárna, je to prostě tovární výrobek, není to žádná Čína. Je to tiskárna typu Core XY. Je to tiskárna s celokovovým rámem, robustním, s uzavřeným prostorem. Nahoře je otevřená, ale je k tomu i takový plexisklový box, který já tady teď nemám, protože na to PLH stejně nepotřebuju, ba naopak. Je to tiskárna vybavená Wi-Fi konektivitou v takovém, ale teda jenom základním režimu, jinak se tiskne normálně z flešky, tedy z USBčka. Tiskový prostor je 250x200x200. Jak jsem říkal, je to Core XY, což znamená buď vyšší rychlost tisku při stejné kvalitě, anebo očekávatelná vyšší kvalita při stejné rychlosti tisku. Je tam přímý, takový velice jednoduchý direct drive extruder, jo, krátký extruder, velice jednoduchý, žádný bontek, nic, fakt jako jednoduchý extruder s oboustranným ofukem, je tam celokov. Ten extruder ukazuje, že nevypadá, že by byl příliš vhodný na tisk gumou, ale jak mi bylo řečeno, dají se stáhnout a vytisknout takové adaptéry, které ten tisk tím flexem na této tiskárně umožňují. Je to spousta kovu, spousta plexy, pěkná malá tiskárna. Prostě pěkná malá tiskárna, dělá se ve třech barevných variantách. Já tady mám tu bílou. Podložka je zavěšená na jedné straně. Tady ten závěs, teď s tím nebudu clomo, když to tiskne, je robustní. Zkoušel jsem to dále, co nemá to bieltáč, nic takového, je tam klasický končák. Kalibrace pro jednou za čas probíhá klasicky na papírek přes tři šrouby, tři body, tři šrouby, stejně jak třeba na Felixu. Je to tiskárna samozřejmě typu Cube, jak vidíme, tedy žádná létající podložka v ose Y, to bychom opravdu byli neradi, to rádi většinou jako to dokážu tolerovat jenom u těch opravdu levných tiskáren, u drahých už moc ne, ale samozřejmě každý podle svého gusta. Čili Cube, Core XY, uzavřený pracovní prostor s možností zakrytí i vrchu, tisk klasicky ze zadu, je tam čidlo filamentu, které nefunguje ani na principu mikrospínače, ani na nějakém optickém principu, ale otáčí se tam člen a vlastně to nejenom detekuje, jestli tam ten filament je, ale jestli skutečně odchází, jestli se to kolečko otáčí. Jo? Takže když dojde, tiskárna se zastaví. Nejenom když dojde k přetržení struny, nebo k dojití struny, ale zastaví se tiskárna, i když se zastaví tisk ve smyslu, když se ucpe tryska. Když se ucpe tryska, přestane odcházet filament, přestane se otáčet kolečko, tiskárna se zastaví, odjede bokem. Jo? No. Dále, co bych vám o ní... Tohle bude jenom takové video, takové úvodní, jak říkám, já sám ještě nevím, jestli budu prodávat, ale zatím se mi líbí. Líbí se mi tady konstrukce, protože je to Cube, líbí se mi, protože je to Core XY, líbí se mi, protože je malá, rozhodně zabere na stole méně místa třeba než Ender 5, ale ten tiskový prostor, no, on je ten tiskový prostor, když to srovnáme třeba s Enderem 5. Ender 5 má 220, nebo na 220x220 XY, s možností rozšíření až na nějakých 230, někde i chlup víc. Jo. Tady máme 250x200 a výšku máme 200, Ender 5 má 300. Jo. Porovnávat ty dvě tiskárny, samozřejmě každý ty tiskárny bude porovnávat. Já ne, jo. Já vám můžu říct technické databou tiskáren, taky ty tiskárny prostě vidíte. A člověk už si musí sám jako rozhodnout, jestli jde do Číny, a to třeba i našlehané ode mě, vybavené jinou elektronikou, lineáry,
nejenom vlastně lineáry ve smyslu hlazenek, jo, ale lineáry klasických prisma lineáry, jestli jde do takové tiskárny vylepšené, anebo jestli si za stejné, anebo i podstatně větší peníze koupí tiskárnu, která technicky ty parametry nemusí mít tak vlastně tak dobré, a doslova tak dobré, velikost tiskové plochy, jo. Typ extruderu, jo, tady není ani ten bontek a tak dále, ale je to prostě robustní stroj, který je určený k velkému namáhání. O tom svědčí i pětiletá záruka. Tyhle tiskárny mají v ceně pětiletou záruku nebo 5000 hodin tisku. 5000 hodin tisku, to je zhruba 208 nepřetržitých dnů tisku. Dnem i nocí, jo, 24 hodin v kuse, krát 208 dnů, nebo 5 let, jo. Ta záruka je velká, na tuto kategorii tiskárny velká. Kolik to stojí? Bajvočko 44 tisíc, plus minus nějaký ten autobus, 44 tisíc. Je to nejmenší z nabídky tiskáren Kraftbot, mají je větší, dvoutryskové, respektive dvouextrudorové s nezávislými extrudery. Uvidíme. Já teď budu zvažovat jenom tady tuto, že zařadím do nabídky po důkladném otestování, ale tam se toho zase tolik otestovat nedá, protože ta tiskárna je prostě jednoduchá. Je vlastně jednodušší než ty moje Endery 5 nebo Endery 5 Plus v plné výbavě. Jo? Je to jednoduché, robustní zařízení. Jo? A věřím tomu, že si své zákazníky může najít. Jo? Já nemám teď ani netisknu z nějakých speciálních profilů pro tuto tiskárnu, prostě je tam krátký extrudér, hotovo. Jo? Vzal jsem 3D benchy normálně, co mám pro Ender 5 s krátkým extruderem, akorát jsem upravil velikost tiskové plochy, vyhodil jsem G29, protože to tu tiskárnu zahaltuje, protože G29 ta tiskárna nezná a když je v G-codu něco, co nezná, tak to neignoruje jako jiné tiskárny, ale prostě se červeně zahaltuje. Takže, jak říkám, upravil jsem velikost tiskové plochy, vyhodil jsem G29 ze start skriptu a pustil jsem to tam. Jo? Takže teď se tiskne 3D benchy na nějaké standardní rychlosti s nějakou průšamentu, ale jak říkám, není to odladěný profil pro tuto tiskárnu, ty dostanu, pak vyzkouším, jestli tam bude něco speciálního, ale skoro to nepředpokládám. A pak zkusím pustit i něco rychlejšího, je to Coric ZY, jo, tak tam pustíme pak 3D benchy tištěnou na 100/75 mm za vteřinu. No, takže až se 3D benchy vytiskne, podíváme se na ně. Už teď vidím, že jsem hledal nižší teplotu na tenhle filament. Tak, lodička se vytiskla, tiskla se hodinu a půl. Standardní čas na tuhle lodičku při těchto rychlostech mám kolem 2 hodin. Ta půl hodina navíc přičítám, o půl hodinu kratší tisk přičítám tomu Coric ZY, jo, rychlejší akcelerace, decelerace. Tak, kde nepomůže násilí, pomůže ještě hrubší násilí. Takže filament je průšament, tisk hodina a půl, vrstva 0,16 a jak jsem říkal, jde o tisk z profilu, který není optimalizovaný pro tuto tiskárnu. Je to nějaký univerzální profil pro krátkou tiskárnu. Jo. Čili hodina a půl. Tady mám lodičku, která se tiskla 40 minut a je to 100 mm za vteřinu, na vnějších perimetrech zpomaleno na 75. Tady klasický problém s chlazením, ale jinak vlastně na tu rychlost si myslím docela ucházející tisk. Jak jsem říkal, toto je takové první prostě videjko, jenom čím se bavím, co zrovna testuju. V případě, že tu tiskárnu budu prodávat, já se samozřejmě vytisknu ještě spoustu jiných testů, té tiskárně dám trošku pokouřit. V případě, že budu prodávat, tak stejně jako k jiným tiskárnám, v tiskárně bude natočený podrobný videoseriál, v podstatě videoseriál videonávodu v češtině k té tiskárně, k základním i k neúplně základním úkonům.
nastavení k 3D tisku a tak dále. Ta videopodpora a pak i osobní podpora k těm mým tiskárnám patří a proto si většinou ti zákazníci u mě ty tiskárny kupují, protože nějakou Endra si umí dneska poskládat skoro každý. Jo? I když třeba zrovna minulý týden se nám tady těch Enderů z Alzy sešlo požehnaně. No. Tak jo, tolik tedy k této tiskárně, ještě jednou Craftbot Pro Plus, tisková plocha 25-20-20, Core XY tiskárna, tedy předpoklady pro větší rychlosti tisku. Já se ještě podívám na ty řemeny, já si myslím, že by mohly být trošku došpojnovanější, tak já se na to ještě mrknu. Krátký extruder, jednoduchá tiskárna, robustní, kovová, cena cca 44 000 korun, včetně DPH. Takže zatím takto a nebojte, ještě vám ji ukážu, i kdyby třeba proto, že bych vám řekl, že ji prodávat nebudu, protože něco. Ještě jsem trošičku přišponoval řemeny, jo, Core XY, tam na tom strašně záleží a myslím si, že to je ještě trošku lepší. Jak říkám, je to ta ledička hodina a půl, tady je trošku nějaký kas, ale to může být filament nebo něco. Tady je ten šef. Takhle jsem to sloupl, nic jsem s tím nedělal, jo, žádné zatahování. Komínek. Zas nezapomeňte, díváte se na obrovskou zvětšeninu, jo, zase někdo. Tím pak není překvapen. Na zvětšeninu se koukáte, nezapomeňte. Print with me if you want to live. Ha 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 ha. Ciao.